Premiér Andrej Babiš minulý týden řekl, že migraci je potřeba řešit mimo Evropskou unii a že o tom, kdo bude u nás pracovat a žít, musí rozhodovat samo Česko. Jak moc přibývá migrantů, kteří míří do Evropské unie? Jak by mělo Česko a Evropská unie reagovat? A stane se migrace zásadním tématem letošní české předvolební kampaně? Dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus je ředitel organizace pro pomoc uprchlíkům Martin Rozumek. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den. V posledních dvou týdnech jsme mohli v médiích číst, slyšet i vidět zprávy o tom, že přibývá migrantů mířících do Evropy z Afriky. Jenom italský ostrov Lampedusa předminulý víkend zaznamenal přes 2000 migrantů za 24 hodin. Velký nápor v těch minulých dnech zažili španělské enklávy v Maroku. Máte celkové statistiky? Jsou tyhle ty zprávy náhodné střípky nebo dokládají trend, že počet migrantů mířících přes moře do Evropy zásadně roste? Statistiky se dají vykládat různě, ale platí, že v posledních letech jako Evropa lámeme rekordy v tom, jak málo chodí migrantů do Evropské unie. A platí to i letos. Letos vlastně přišlo zhruba 25 tisíc migrantů tou jižní středomořskou cestou, to znamená do Řecka, do Itálie, do Španělska. A vypadá to, že to bude nový rekord právě, jak málo jich přichází. Na druhé straně, když jsem se díval na statistiky Frontexu, tak za první 4 měsíce letošního roku podle nich byl meziroční nárůst asi o třetinu. To je v rozporu s tím, co říkáte, ne? Ano, teď ta čísla se zvedla, protože se zlepšilo počasí. Takže náhle přijelo na Lampedusu a do Španělska několik tisíc migrantů. Konkrétně do Španělska to bylo až 8 tisíc do těch dvou enkláv vlastně během jednoho týdne. Což ta čísla trošku změnilo, ale celkově ten trend je jasný od roku 2015-2016. Prudký pokles a v loňském roce tou středomořskou cestou přišlo jenom 95 tisíc uprchlíků nebo migrantů, což je opravdu rekordně málo za poslední léta. To znamená, že nehrozí to, že by se opakovaly scény, které známe z před 6 let? Myslím si, že nehrozí, pokud nepropukne nějaký velký konflikt v blízkosti Evropy typu války v Sýrii. Ale na druhou stranu jsme odkázáni na spolupráci těch okolních zemích bezprostřední blízkosti Evropské unie, ať už je to Turecko, nebo teď nám zahrozilo Maroko v případě Španělska. A je možné, že prostě v Turecku, pokud se situace třeba dramaticky zhorší ekonomicky, tak se můžou dát statisíce lidí do pohybu a může to znamenat opět pro Evropu příchod nových uprchlíků a migrantů. Analytik Vít Novotný řekl nedávno serveru iDnes.cz, že podle odhadů je aktuálně v Evropské unii kolem 3 milionů ilegálních migrantů. Podle vašich informací odpovídá to reálu? Toto číslo nelze potvrdit, protože žádné statistiky o nelegálních příchodech nebo nelegálních migrantech, přestože tento výraz nemám rád, žádný člověk není nelegální, tak neexistují. A ta naše zkušenost České republiky je, že jich je velmi málo. My se zřídka, kdy potkáme v našich 5 kancelářích, 5 městech s někým, kdo by byl úplně bez povolení k pobytu. A i detence pro cizince, kteří tady pobývají bez oprávnění, tak jsou téměř poloprázdné. Je to několik stovek aktuálně osob. Takže nevím, odkud pan Novotný ty statistiky má, ale je velmi těžké jakákoliv čísla získat. A váš odhad? Můj odhad pro celou Evropskou unii si netroufám říci. Ale v České ani řádově? Ani řádově. Myslím si, že to možná nebudou ani miliony. A pro České republiku... To znamená, podle vás by těch migrantů celkem v Evropské unii mohlo být méně než milion? Těch, co pobývají neoprávněně, tak si myslím, že to není žádný velký problém. A je možné, že to ani nemusí být milion nebo milionová čísla. Když se vrátím k té aktuální situaci, vy jste říkal, že oproti minulým letům tedy přichází méně migrantů. Na druhé straně už jsem citoval třeba to číslo z jedněch 24 hodin před minulý víkend z Lampedusy, 2000 migrantů. Můžeme přidávat ty další konkrétní případy. Když se podíváme na tyhle ty lidi, kteří přicházejí, co to je za lidi a odkud přicházejí? Je to velmi různé. A v případě Španělska se vlastně jedná téměř výhradně o příchody Severoafričanů a lidí ze západní Afriky, když to zjednoduším, velká většina, drtivá většina ekonomičtí migranti. Ty příchody na Lampedusu nás překvapily právě v tom, že tam bylo hodně lidí z Eritreji, ze Súdánu, ze Somálska, což jsou země buď, kde probíhá konflikt, nebo tuhá diktatura, jako v Eritreji. A v tom případě se bavíme spíše o uprchlících, většina z nich bude mít nárok na azyl a měli by být nebo musí být podle práva
také přijatí jako uprchlíci. A v případě Řecka to platí bohužel také. Tam ta čísla letos jsou nejnižší. Zatím ani ne 3000 nově příchozích, ale jsou tam hodně lidé ze Sýrie, z Afghánistánu, zase zemí, kde probíhá konflikt nebo vládne diktatura a zase vlastně mají nárok na azyl a musí být přijati. Vy jste před týdnem v článku pro deník Referendum hned v úvodu napsal, že ti aktuálně připlouvající migranti nás, a teď vás budu citovat, v drtivé většině případů oprávněně žádají o pomoc. To jsou tedy vaše slova. Z čeho vycházíte, že opravdu drtivá většina z těch řádově 10 000 lidí, kteří připlouvají do Evropy nelegálně, má mít postavení uprchlíka? Já jsem na tuto otázku trošku odpověděl svou předchozí odpovědí, ale vlastně statistiky Evropské unie vychází zhruba tak, že v loňském roce bylo více než 400 000 azylových rozhodnutí a z toho více než 200 000 bylo kladných. Takže zhruba polovina ten nárok má. A ty příchody z Řecka, z Itálie, pokud se podíváme na skladbu národnostní lidí, odkud přicházejí, tak jsou to právě země konfliktů, diktatur, kde porušování lidských práv je velmi časté. Takže ten můj odhad je, že v Řecku se bavíme opravdu o drtivé většině oprávněných azylantů nebo žadatelů o azyl, kteří by ten azyl nejspíš získali. Ve Španělsku, jak jsem zmínil, to bude určitě menšina, tam je to většinou ekonomická migrace. Na druhé straně, když budeme mluvit třeba o těch, kteří míří do Itálie, to znamená o těch ze Somálska, z Eritreji a z téhleté subsaharské oblasti Afriky, tak z Eritreji do Tuniska nebo do Libie, odkud ty čluny do Evropy vyplouvají, je to přes 5 000 km. To opravdu chcete tvrdit, že v Africe nemají ti lidé nějaký bližší stát, kde by byli v bezpečí? Afrika je hostitelem velkého množství uprchlíků a podle statistiku UNHCR 8,6 uprchlíka z 10 zůstává v rozvojovém světě. Takže dorazí jenom ti, řekněme, nejsilnější a ti, co si to mohou ekonomicky dovolit. A záleží potom, jestli v těch transitních zemích, jak my jim říkáme, je pro ně bezpečné přijetí. A tady s Tuniskem si myslím, že je to sporné, že Tunisko samozřejmě nemá povinnost nikoho přijímat, ani žádné vracející se lidi přijímat zpátky, ale konkrétně nejčastější cesta právě pro Eritrejce je přes Libii a tam lidská práva jsou natolik vážně porušována, že se nedá o bezpečnosti té země vůbec mluvit. Takže ano, ve většině případů zůstávají v okolních zemích, pokud je tam bezpečno, ale tam menšina, řekněme 10%, se snaží dostat dál na západ a mají na to často nárok. Ono, když se podíváme na mapu, tak třeba ze zmiňovaného Somálska je to blíž do Jihoafrické republiky než do té Libie, odkud tedy se potom dál může plout do Evropy. Není fér přiznat, že ti lidé opravdu jdou za lepším a že není vždy tím cílem jenom uniknout pro následování? Řada z nich jde za lepším, to přiznat musíme, ale já vycházím z těch statistik vlastně evropských, kde zhruba polovina jich nárok na azyl má. A tak bychom k tomu problému měli přistupovat, takže my u nás stále slyšíme recepty typu budeme bránit hranici a každého vrátíme, ale polovina z nich má nárok na přijetí a podle mezinárodního, evropského i českého práva přijetí být musí, ať se nám to líbí nebo nelíbí, a tak to musíme přistupovat. Ředitel organizace pro pomoc uprchlíkům Martin Rozumek je dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Vy už jste se částečně zmínil o situaci a o počtech uprchlíků v České nebo migrantů v České republice. Můžete být konkrétnější, kolik v posledních letech migrantů do Česka přišlo? To je velmi zajímavý poznatek, který platí všude ve světě, že když se ekonomice daří, migrantů přichází hodně. Když se jí nedaří, tak většinou migranti bývají první, kdo odchází. A to též platí a platilo pro Českou republiku, řekněme, v posledních 10 letech. A dokonce tady za této vlády, která často ústy premiéra hlasitě prohlašuje, že nebude migranty vůbec přijímat, tak ten příchod nově příchozích migrantů je rekordní. Je to aktuální číslo za loňský rok je 634 790 migrantů. S námi žije, pracuje, studuje, podniká v České republice. A ten nárůst je opravdu enormní. Za 5 let je to zhruba 200 000, což
vypovídá o tom, že firmy potřebují migranty, že se bez nich neobejdou naše nemocnice, služby, hotely. Prostě bez migrace by ekonomika česká vůbec nemohla fungovat. A pokud ti lidé, jestli do toho můžu skočit, odkud nejčastěji přichází? Nejvíce je migrantů z Ukrajiny, už 165 tisíc. Na druhém místě jsou Slováci, 124 tisíc. Třetí Vietnamci, 62 tisíc. Čtvrtí Rusové 41 tisíc. A pokud se bavíme o uprchlících, tak těch je zanedbatelné množství. Každý rok zhruba 1000 až 1500 nově žádajících žadatelů o azyl. A z nich v loňském roce 42 získalo azyl a 72 časově ohraničenou doplňkovou ochranu. Takže neustále slyšíme, jak se budeme bránit migraci a uprchlíky nechceme, ale uprchlíci k nám téměř nechodí a migrace, protože firmy je potřebují, tak probíhá ve velkých počtech. Přesto, jak říkáte, politici o tom mluví, už v úvodu jsem citoval slova Andreje Babiše z minulého týdne. Očekáváte, že se téma migrace stane jedním z hlavních témat letošní předvolební kampaně? Očekávám, že migrace bude hrát významnou roli, už to vidíme nyní, že ono teď to vypadá, že každý týden propuká nějaká aféra jednoho či druhého vládního politika a velmi často potom vidíme, že se snaží právě ty dotčené strany stáčet debatu na migraci. Vidíme, že v médiích ze svěřenského fondu Andreje Babiše se objevuje to téma velmi často. A podle vás tomu tedy není reálný důvod? Reálný důvod tomu není vůbec, protože nám se nelegální migrace téměř vyhýbá. Legální migraci firmy potřebují, společnost ji potřebuje a vlastně nám velmi prospívá. Na druhé straně, když premiér Andrej Babiš minulý týden v rozhovoru pro CNN Prima News řekl ta slova, která jsem citoval v úvodu, tedy že migraci je potřeba řešit mimo Evropu, že Česká republika si musí sama rozhodovat o tom, kdo tu bude žít a pracovat, tak reagoval mimo jiné i na výzvu evropské komisařky Ylvy Johanssonové, která před dvěma týdny vyzvala země Evropské unie, aby Itálii pomohly s převzetím běženců. Neočekáváte, že se mohou opět dostat v rámci Evropské unie do hry kvóty? Podívejte se, ta situace v Evropě je zásadně nespravedlivá. Téměř všichni migranti přicházejí přes jižní členy Evropské unie, Itálie, Řecko, Španělsko. A je naprosto zjevné, že ti se s tím nemohou vyrovnat sami. Přidal bych Maltu, Kypr. Nemohou se s tím vyrovnat sami, jsou to v lepších letech nebo v těch početně chudších desítky tisíc lidí, v těch horších stovky tisíc lidí. A ten systém je vystaven tak, že v podstatě by měli všichni zůstat v těch jižních zemích. A ty severní státy vlastně spokojeně se dívají na to, jak Řekové absolutně nezvládají, jak na Kypru, na Maltě se zachází s migranty ostudně. A tato situace nemůže pokračovat. A to znamená, že očekáváte, že téma kvót a přerozdělování uprchlíků přijde zpátky na stůl? Myslím si, že kvót ne, ale jistý systém přerozdělování tak, aby se těm jižním státům ulevilo, tak na stole bude bez pochyby, protože ty jižní státy potom volají stále pořád dokola a ty kvóty nebyly nic jiného, než pokus ulevit Řecku a Itálii o ty, kteří mají zjevně nárok na azyl, v tom případě to byly Syřané a Eritrejci. A v podstatě fungoval. 30 tisíc lidí odešlo z těchto dvou zemí, našlo svůj domov legální cestou na západě a myslím si, že ten systém v podstatě fungoval. A nemá pravdu Andrej Babiš, když říká, že místo tohodle přerozdělování nebo řešení, co s těmi uprchlíky dělat, by se měla ta situace řešit právě v těch zemích mimo Evropskou unii? Souhlasím s tím. Ale podívejte se na realitu. Bašar Asad v Sýrii vyhnal 13 milionů osob ze svých domovů. Co jsme podnikli? Vůbec nic. A naše republika prostřednictvím ambasády v Damašku v podstatě tento režim podporuje. Co jsme udělali v Eritreji? Vůbec nic. Afghánistán. Dobře, tam Česká republika se angažuje, ale situace bezpečnostní se zhoršuje a je předpoklad, že po odchodu vojsk Spojených států situace v Afghánistánu bude eskalovat. Takže pokud se na ty konflikty z dálky díváme a tvrdíme, že musíme řešit situaci tam, tak proto musíme také něco udělat a to se bohužel neděje. Na druhé straně jedna věc je, že budeme řešit přímo situaci v těch domovských zemích. Druhá věc může být, že budeme řešit situaci v nějakých dalších zemích mezi, třeba v Tunisku, aby tam vznikaly tábory, třeba v Turecku, kde nějaká dohoda Evropské unie s Tureckem existuje. Není právě tohleto cesta? My máme štěstí v tom, že Turci na tu dohodu kývli.
jako Evropa. Zase musím připomenout, ta dohoda obsahuje také závazek přijímat Syřany, za každého vráceného bychom měli přijmout jednoho k nám. Česká republika ten závazek absolutně nesplnila. Nepřijali jsme vůbec nikoho. Ale vy nedokážete, kromě, pokud nemáte takovou nějakou dohodu, donutit, nemáte páku donutit ty státy v blízkosti Evropy, aby cizince, aby uprchlíky přijímali, aby se z nich stala jakási skladiště pro migranty z půlky Afriky, protože to budou magnety pro nově příchozí, které se budou snažit tímto způsobem dostat co nejblíž Evropy a dostat do nějakého azylového řízení. A tam není žádná povinnost Tuniska nebo Bosny nebo jaký s kým vším byly plány vystavět tam nějaké tábory. Žádná taková povinnost neexistuje a ty státy na to nekývnou. Ty jsou rádi, že jejich vlastní občané odcházejí do zahraničí a posílají peníze zpátky svým rodinným příslušníkům. Dánsko podle deníku Le Monde jedná o tom, že by spolupracovalo přímo s některým z afrických států. Údajně nejdál jsou v tomto směru jednání s Rwandou. Dánští politici by to chtěli nastavit tak, že pokud uprchlík z Afriky přijede do Dánska, oni ho zaevidují, pošlou letadlem právě do té africké země, například do Rwandy, a tam se bude ta jeho žádost o azyl řešit dál. Může tohle to fungovat a může tohle být návod pro Evropskou unii? Já si myslím, že nikoli, protože těch nedemokratických režimů třeba v Africe a v okolí Rwandy je celá řada, takže vy budete fungovat jako turistická kancelář tímto způsobem, kdy se budou posílat lidi tam a zpátky, protože nevyhnutelně zjistíte, že pokud vám budou do Rwandy přicházet lidé z Konga žádat o azyl nebo budou vraceni Konžané do Rwandy Dánska, tak prostě zase ta země je v rozkladu. Polovina z nich bude mít nárok na azyl a budete je muset vozit zpátky do Dánska. Já si myslím, že to je koncept nesmyslný. Ředitel Organizace pro pomoc uprchlíkům Martin Rozumek zůstává dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Vy jste minulý týden v tom už zmiňovaném článku pro deník Referendum napsal, že je potřeba změnit narrativ o migraci a uprchlících v České republice. Co si pod tím máme představit? Myslím, že si musíme férově přiznat, že demografický výhled české společnosti je katastrofální. Bez migrantů se neobejdeme už nyní. Celé sektory naší společnosti a ekonomiky jsou závislé na práci migrantů. Měli bychom být v podstatě vděční za každého Ukrajince, který je ochoten u nás pracovat ve službách, ve zdravotnictví. A myslím si, že těmito brýlemi se musíme dívat na migraci a prostě se smířit s tím, že migraci jsme schopni dobře řídit nebo špatně řídit a že budeme muset migranty přijímat a uprchlíky také. A vy vidíte nějaký problém v tom, aby sem přicházeli Ukrajinci? Vůbec ne. Já v tom problém nevidím. Že chcete měnit narrativ, což můžeme přiložit jako většinový názor lidí. V čem ho tedy chcete změnit? Já chci změnit retoriku politiků, kteří tady vytvořili xenofobní prostředí, ve kterém se cizinec pomalu bojí mluvit svým jazykem a kdy lidé s odlišnou barvou pleti mívají problémy na ulici, protože prostě Češi se proti nim vyhraňují, protože mají pocit, že jsou nějakým způsobem posilněni těmi xenofobními výroky a výkřiky našich politiků. A jde to ať už od prezidenta, tak po premiéra. A tento přístup se musí změnit. Prostě měli bychom migranty přijímat a vytvořit takovou atmosféru, aby se tady cítili dobře a chtěli tu zůstat. To znamená, chápu to dobře, že byste chtěl změnit názor většiny obyvatel České republiky, aby byli vstřícní třeba i k těm migrantům z Afriky? Bez pochyby chtěl bych změnit pohled Čechů na migraci obecně, aby v ní viděli spíše příležitost a nebáli se uprchlíků, protože za 20 let práce s uprchlíky, mojí práce s uprchlíky, jsem vlastně nezažil jediný problém s uprchlíky, kteří by byli jakýmkoliv způsobem nebezpeční, kteří by měli problémy se integrovat a, jak jsem řekl, český trh práce je prostě potřebuje. Na druhé straně, když se budeme bavit ale o těch uprchlících třeba právě z Afriky, tak sám jste říkal, že těch je tady málo, když se podíváme do Německa, do Španělska, do Itálie, tam také problémy nevidíte? Bývají problémy tam, kde není zvládnutá integrace, kde dochází k sociálnímu vyloučení, což si musíme pohlídat, aby tak jako na mnoha místech ve Francii druhá generace migrantů prostě měla šanci na odpovídající vzdělání, na to, aby získali práci. Což u nás naštěstí problém není, ale je pravda, že na problematiku sociálního vyloučení a nejenom migrantů, ale i Romů například si musíme dávat pozor a přistupovat k ní lépe. Vy jste říkal, že by se měl změnit přístup politiků. Jakým způsobem byste něčeho takového by chtěl dosáhnout? Já si myslím, že nám v podstatě stačí jedna Zuzana Čaputová.
že je potřeba, aby z těch nejvyšších míst prostě zněla rozumná slova, že se nemáme čeho bát, že už teď s námi žije 650 tisíc migrantů a že uprchlíci nemají Českou republiku jako za cílovou zemi a nepředstavují žádné nebezpečí, protože v podstatě tady nejsou. Vidíte nějakou takovou osobnost na české politické scéně? Zatím ne, ale myslím si, že se to může podobně jako na Slovensku změnit s jednou prezidentskou volbou nebo jedním lepším premiérem, který nebude hrát tady tu populistickou a xenofobní hru. Vy říkáte, že byste chtěl změnit xenofobní nesnášenlivý přístup. Na druhé straně sám jste říkal, že u nás v tuto chvíli nebo v loňském roce bylo přes 630 tisíc cizinců. Není vlastně tenhle, když použiju to slovo narativ o té nesnášenlivosti, sám falešný? Není to tak, že ve skutečnosti jsou Češi k migrantům daleko tolerantnější? No je pravda, že mě fascinují statistiky, ze kterých pořád vychází, že zhruba 60% Čechů by tady nechtělo vůbec žádné migranty a jsou proti přijímání uprchlíků, dokonce i proti přijímání uprchlíků z válečných oblastí. A přitom, když my mluvíme s našimi klienty, tak oni vlastně nemají problém, pokud teda, jak jsem říkal, jako mají problém, pokud mají odlišnou barvu pleti nebo ženy v šátcích, muslimky, ale nestěžují si na svoje sousedy a vlastně ty statistiky vypovídají o tom, že Češi se bojí něčeho, co vůbec neznají. A pokud už se s cizincem nebo s uprchlíkem potkají, tak vlastně říkají, ale to je něco jiného, to je ten náš, a teď řeknou nějaké jméno. A už s tím problém není. Takže problém je obecně v té neznalosti a v tom, že nemají šanci v podstatě se s uprchlíkem potkat a pak se všichni bojí uprchlíků, ale když se pak mohou setkat s migrantem, ať už pracovním nebo i uprchlíkem, tak vlastně zjišťují, že to problém není. Já se ještě na závěr vrátím k těm 10 000 lidí, kteří míří do Evropy z Afriky. Vlastně po celou dobu té migrační krize se mluví o tom, že na tom neštěstí migrantů se přiživují pašerácké sítě, že jde o dobře organizované skupiny, které vydělávají v přepočtu desítky miliard korun ročně. Máte informace, jak to celé funguje a kolik třeba aktuálně ti migranti, kteří ze Somálska nebo z Eritreji míří do Itálie, kolik za to zaplatí? Nemám tu informaci. Pro nás je nejčastější cesta přes Balkán. A tam platí, že pokud má, žádné legální cesty neexistují a platí, že pokud člověk má peníze, tak vlastně se nelegálně dostane do západní Evropy, ať už méně pohodlně kamionem nebo pohodlněji autem a ty částky se pohybují v tisících eur a dolarů. Takže tady z té naší neschopnosti pojmout to téma komplexně a vymyslet nějaké evropské řešení vlastně nejvíce těží převaděči. Jak je možné, že ty organizované skupiny převaděčů nedokáže nikdo nabůrat? Dokáže, ale vždycky přijdou místo nich jiní, protože prostě legální cesty neexistují. A Řecko samo, jak jsem řekl, nebo Itálie nejsou schopny se o všechny postarat a vlastně ani nemají zájem účinně se bránit od nelegálním odchodům migrantů, protože jsou rádi, že ti lidé odchází jinam. Když jste mluvil o tom, že by naši politici by měli být vstřícnější k migraci, kdyby to tak bylo, nemotivovalo by to, a kdyby to bylo v rámci celé Evropské unie, nemotivovalo by to naopak další skupiny lidí, aby se na tu pouť vydávali, aby platili těm přivaděčům a zamířili také do Evropy? Já myslím, že my musíme jako Evropa mít jednoznačnou odpověď pro všechny migranty, včetně uprchlíků. A mít jasný průhledný systém, kdy budeme schopni se postarat o ty, co mají nárok na azyl a podle mých představ by měli mít po prověření a pokladném rozhodnutí možnost volného pohybu po Evropské unii jako jiní občané s trvalým pobytem. A měli bychom mít i jasně definovanou návratovou politiku, to znamená ti, kteří nárok nemají, kteří nesplňují podmínky nebo přichází nelegálně, tak po tom provedeném řízení by se měli vrátit zpátky, ale musí existovat také legální cesty pro pracovní migraci, protože je zjevné, že prostě migrace z Afriky do Evropy ze dne na den neustane. A tenhle ten systém neměl by být dřív, než ti politici budou vstřícní? Měl by být dřív, ale jak jsem řekl, je tady ta velké rozdělení evropský jih a řekněme evropský sever, kdy vlastně možná i 20 států Evropské unie je tady s tou situací spokojená a vlastně nás ani moc nezajímá, že Řecko, Kypr, Malta mají nějaký velký problém s migranty. Myslíte si, že se tohle může v dohledné době změnit? Obávám se, že
V současné situaci nikoli, když se podívám třeba na politiky Visegrádské čtyřky nebo i do Rakouska. Ale jiná cesta není. Pokud chceme vzít vítr z plachet převaděčům, tak bude muset vzniknout nějaký jednotný, jasný systém a já doufám, že vznikne. Říká dnešní host 20 minut Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus, ředitel organizace pro pomoc uprchlíkům Martin Rozumek. Díky, že jste byl naším hostem, na viděnou, naslyšenou. Děkuji za pozvání. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.